Čtvrtý díl z Tehlíkova kurzu moderních českých dějin točíme skutečně na Housebootu, aby bylo doloženo, že Houseboot existuje a že název mé talk show, Houseboot Talk, nebo Houseboot Petra Horkého, se odvíjí od skutečného Houseboatu. Jsme tady teďka na Vltavě, naproti mě historik Michal Stehlík. Já tě vítám ve čtvrtém pokračování, ahoj. A pojďme do tématu Češi jako nevěřící národ. To je moc hezké téma. Zase se udržme ve 20. století a vlastně se dá použít opravdu od úplného počátku toho století, možná dokonce před první světovou válkou, až po dnešek. Ale tím pádem neřešíme Bílou horu, neřešíme rekatolizaci, nic takového. Nebudeme se trápit Alojzem Jiráskem, byť nás dožene v jistý moment. Ano. Ale i když začneme na tom začátku století a skončíme dnes, tak jsou to vlastně hodně originální dějiny. Pokud chceme být něčem originální, tak určitě při nejmenším ve střední Evropě. Náš vztah jako národního společenství k víře rovná se místy k církvi, institucionalizované víře, anebo víře spojené se státem. To má tolik podob, včetně toho, že se to prožije dvě diktatury velmi ostré, které jsou vlastně proti náboženství. A zároveň to potom vpluje do takového toho konzumního bezčasí 90. let a dále. Každá ta kapitola má hodně do sebe a dá se říci možná obecně, že Češi vstupují do 20. století s velmi složitým vztahem k náboženství. Vlastně já jsem jednu dobu žil v domnění, že jsme nejvíc ateistický národ Evropy a asi jsem se mýlil, protože Enver Hoxha v Albánii vyloženě prohlásil Albánii ateistickým státem. Tak toto posunuli o kousek dál. Teda, tak o nás se to říká, téměř jsme vlastně misijní prostředí z hlediska katolické církve. Ale sem by vlastně sem nechť misionáři přicházejí. Ale tak to v podstatě je, podívej se na počet polských kněží v rámci České republiky. To je pravda? Ale ano, to zakotvení, ano. Když už nejsme nechtěli být u Bílé hory nebo 19. století, stejně tam někde visí, protože u nás se vyvinul ne úplně originální, ale hodně silný moment, že to národní hnutí je nekatolické. Že v tom našem národním příběhu, který jsme si napsali mezi Palackým, Jiráskem, dokonce i Masarykem a posléze Nejedlým, je to pravé národní nekatolické, čili spojení většinové společnosti, která je katolická před první válkou, opravdu drtivě, s tím, že vlastně jak spojit nekatolíka Čecha s tou katolickou většinou. Je tady problém, že my, když se národně osamostatníme ve státě československém, tak vlastně je tady velmi vyostřená atmosféra proti katolické církvi, protože je to vnímáno jako spojení trůnu a oltáře. Že Habsburkové byli ti zlí a byli spojeni s tou církví, tak si s tím musíme poradit. Já na to mám moc hezký příklad z roku 1907, což není žádné velké datum v našich dějinách. Ale je to moc hezký příběh, kdy do Čech přijede přednášet Andrej Hlinka. A my ho už známe jako toho Hlinku první republiky a Hlinkovci a tvrdí katolíci a klerikálové. Ale to je ještě relativně mladý kněz, který přednáší o těžkém postavení Slováků, hovoří o útlaku pod Maďary, je to prostě, a má docela úspěch v těch přednáškách, má to své důvody v té velké diskriminaci Slováků. Jenomže ti Češi, třeba pokrokoví, socialističtí a další, oni si s ním nedokážou poradit, jak spojí v tom veřejném prostoru katolického kněze a národovce. Jim to dělá problém. A já to říkám v příběhu právě proto, že se objevují články v tisku té doby roku 1907, šlo o podzim, kde bylo třeba jako obrovským titulkem Slovenský Hus v Praze. Ano. Že jsme potřebovali ho dostat do té téměř protikatolické role, aby jsme ho mohli vzývat, že je národovecky správný. Čili ten problém byl zakotven, církev příliš spojená s Habsburky, Habsburky nemáme rádi, když si zakládáme vlastní stát, čili je to jako ošklivé a my tam nechceme být, když to úplně takhle zjednoduším. Pravda je, že vlastně do dneška platí taková ta, ať si věřící dělají, co chtějí, ale nemají mít žádnou moc. Žádné peníze, nic jim nevracejte, nic jim nedávejte, ať si, když jim to musí stačit, že věří, když přece Pán Bíček se o ně postará a šmik. Že vlastně to spojování církve a moci, to je nám velmi nepříjemné do dneška. Máme s tím dlouhodobě problém. Je hodně zajímavé třeba sledovat Masaryka, zase když u něj budeme, to těžko překročíme za první republiky. On třeba deklaruje ve Washingtonské deklaraci 1918 odluku církve od státu. Odluku nemáme dodnes. No jo. My máme legislativně definovanou v takzvaných církevních restitucích. Ona nastane za pár let dopředu, ale až v 21. století. Masaryk a jeho první republika, kdybych to zase zjednodušil, neudělali žádnou odluku církve od státu. Vyjednává se o zákoně, kdy stát platí kněží, takzvaný kongruový zákon. Kongrua byla vlastně platba státu
církvím, které povolil, respektive se rozhodl financovat. To jsou ještě různé kategorie. Ale žádná odluka nenastala. Ani pod tím Masarykem, který chtěl sebrat církvi majetek, chtěl větší pozemkovou reformu. Nic takového. Mimo jiné proto, protože se v politice etablovala velmi důležitě Československá strana lidová pod Janem Šrámkem. A jakmile se ocitla ve vládních koalicích, no dělejte potom odluku církve od státu, když potřebujete Šrámkovy hlasy. Takže i ta radikalita, ta největší radikalita je tady mezi lety 18 až 20. Ale není možné, vím, že to jako kulhá, ale okamžitě se mi v hlavě rozsvítilo takovéto páně premiérovo Klausovo nešťastné, že Lux, dej mu pánbůh věčnou slávu, jako šéf Československé strany lidové, České strany lidové, že vlastně je tím jedovatým jazyčkem na vahách. Jak mu to taky vadilo, že tam nedošáhne a že prostě v tom ideálním rozložení na dvě strany, dvě silné strany mu najednou ti lidovci hrají mnohdy velmi rozhodující klíčovou hru a že ty hlasy lidovců jsou potřeba. No, hlavně i v té logice první republiky, oni se dokázali zakotvit v tom českém národním táboře. Mm-hmm. Ono jim ještě na začátku vytýkáno, že až do poslední chvíle jdou s habsburskou politikou, pak je samozřejmě revoluční období 1920, 21, vznikne komunistická strana, sociálně demokratický premiér rezignuje, je to prostě obrovské jako dynamické prostředí, zboří se Mariánský sloup, že na začátku je to obrovské téma, to tam musí být, ale vlastně následně je potřeba v tom parlamentě prosazovat hodně tu českou politiku. No a ti čeští, moravští lidovci jsou proto vlastně potřeba. A postupně vlastně realizují svoji politiku téměř ve všech vládách. Mm-hmm. No a tím pádem je to oslabeno z hlediska pozemkové reformy a třeba zabavování církevního majetku. Tam je úžasná právní konstrukce, chceš-li klička, která nás třeba dohnala i teď při restitucích. Pozemková reforma řekne, že se bude brát majetek od nějakých hektarů, 150, 250 hektarů, a tam to stát řízne a sebere ty pozemky a rozdělí je dál. To dělá první republika, to nedělají komunisté, pozor. Uhum. Pozemková reforma zasahuje do majetkových práv. A samozřejmě církev má obrovské majetky, reálně, polnosti, nemovitosti. A rozhodně má více než 150 nebo 250 hektarů. Kdyby byla považována římskokatolická církev za jednu právnickou osobu, tak přijde o veškerý majetek. Ale není. Každá fara nebo konvent jsou samostatná právnická osoba. A v ten moment církev přijde o sotva 13%, protože touhletou kličkou, konstrukcí, najednou se ti rozloží ten problém. Takže i ty snahy radikálů sebrat církvi majetek vlastně skončí v tom jako legislativní kličkomané docela úspěšně pro církev v té době. A Masaryk to třeba kritizuje. On se dostává do sporu i se Švehlou. A zase jde o majetek. Nejde jenom o víru. A úplně samostatnou kapitolou, kterou musíme otevřít, je pak založení církve československé, kde se z mého pohledu spojila víra v Boha s vírou v ten stát. To je něco tak mimořádného, že se vlastně, je tady snaha liberálnější víry v národním jazyce, mnohem jako méně svázaném těmi pravidly katolíků a zároveň propojené s tím státem československým. A během času statisíce lidí přestoupí od těch katolíků do československé církve. Mimo jiné teď vyšla jedna moc hezká knížka dvou historiků, kteří píší o víře mezi dělnictvem, což je úžasná publikace. A v ní velmi hezky třeba ukazují, jaký vliv měly ženy v těch domácnostech. Právě na přestupování od katolíků do československé církve. Že z velké části to byla motivace té ženské hlavy domácnosti více než té mužské, která vlastně tu víru tolik neřešila. Zatímco ženy to praktikování víry řešily mnohem víc. Ještě bych tě poprosil o jednu věc do toho úvodu, abychom aspoň nějak pár slovy ošetřili, a to je podle mě určitá naše národní nostalgie za protestantstvím, za luteránstvím, že to je ta opravdová víra. To jsou ti, co to přetrpěli, vydrželi. A ta nostalgie tady podle mě je, ať už je vázaná na Německo, nebo na tu opravdu pobělohorskou dobu. Můžeme se toto nějak ještě slovy opečovat? Určitě. To, jak my vnímáme ten nekatolický věroučný příběh českých bratrů, protestantů, husitů svého času, bezprostředně souvisí s tím, jak jsme se naučili ty naše národní dějiny. Když si Palacký řekne, že husité byly významná kapitola dějin, když Masaryk řekne, což je zásadní a důležité, že naše dějiny je chelčický, komenský, Palacký s Borovským a potom Masaryk, byli upřímní,
tak já tam ty katolíky nevidím, kromě Husa teda v konečném důsledku. Čili je to konstrukt dějin, kdy ten konstrukt se podaří prosadit do té společnosti, že je jakýmsi způsobem jako odpůrcem toho většinového a více si to vytrpělo a hlavně je to naše originální. Ti husité jsou originální, jinde v Evropě nevznikne tahle revoluční bouře, revoluce v pravém slova smyslu. Čeští bratři, ty dokonce do budoucna přes moravské bratry ovlivní dokonce evangelické církve v USA a vlastně v zámoří. To je taky originální, to je taky jakoby naše a trpí to. To je to my proti ním, ano. My pod Habsburkem, my pod katolíky. Ta naše oblíbená role obětí. A to je ta naše role, kdy se držíme originálně a vůbec nespochybňuji roli českých bratrů, úžasné Bible kralické, Komenského, mimo jiné Bible kralická je jeden z mála spojovníků na Slovensko dlouhodobě. Slovenští v podstatě protestanti, kteří jsou docela silní, fungují na Bibli kralickou, na kraličtinu ještě v 19. století. To je propojka, která tady jinde skoro neexistuje. A my to vnímáme v těch našich dějinách, že naše dějiny nejsou katolické. To je ta základní teze. My jsme vypustili 300 let po Bílý hoře, včetně všech jako Bendlů, Brídlů, Nepomuckých a dalších. A pro nás i ty dějiny je ten Komenský, ty dějiny je ještě předtím Chelčický a pak najednou přeskočíme Palackém. No já u sebe totiž musím říct, že jsem to tak automaticky bral a až Erich Fromm, který je docela jako protiprotestantský, mě pomohl si říct jako no moment, teď my vlastně ty katolíky úplně tak jako vynecháváme. Hrdinství je spojené s protestantstvím a takovej ten jakože mainstream toho, jak to jelo, jak nám to nutili, to jsou katolíci. A to jsem u sebe tehdy právě rozpoznal, takže teď už tě nechám mluvit, protože jsem zvědav, jak se to promítlo do toho našeho posledního století. Promítlo se to hodně už do té první republiky. Ona se prostě vymezila proti katolické církvi a trvá jako 10 let nejméně, než najde nějakou roli. Třeba svatováclavské slavnosti 1929 jsou hezká ukázka, kdy se propojí ten svatý Václav jako zemský patron, to české a to katolické. To vlastně je jako jedna z největších slavností, která ukázala, že by třeba to mohlo fungovat mezi námi. No ale jenom pár let předtím byly zase husovské slavnosti, které naopak způsobily velkou roztržku s Vatikánem. A navíc nikdy to není tak, že by ta víra byla sama o sobě. Ona prostě vstupuje do politiky. I v tom 20. století. A jenom když si uvědomíš, že Československo vznikne z české části a slovenské části Horních Uher, jenomže my jsme měli historické státní právo a nějak definované hranice diecézí, ale hranice diecézí v Uhrách šly skrze hranice státu. A najednou zjistí, že ostřihomský arcibiskup má jak církevní, tak nedej bože pozemkové právo na něco v tvém státě. To je prostě obrovský reálný problém, jednat s svatým stolcem, jak přemalovat hranice diecézí a pravomoci, a to trvá léta, to neuděláš za rok jedním jednáním, a navíc, když ten stát je vlastně protikatolický. Je to velmi složitá situace během té první republiky, nehledě na to, že ta první válka ještě vyvolá další věc, která se docela podceňuje, a to je ohromný psychologický vlastně náraz na, řekněme, mozky lidí, když to řeknu zjednodušeně. Když se ti chlapi vrátí z těch front a zažili to vraždění v téhleté míře. Vůbec samostatné téma by byla jako psychiatrické dějiny první republiky. To musí mít nějaký, třeba Němci, anglosasové se s tím vyrovnávají v literatuře od Remarka po další. My téměř ne, my máme heroický legionářský dějiny. Ale kde jsou ty miliony chlapů v těch šedivých uniformách rakouských? Co říkali, že do švestek jsou zpátky? Oni se vrátili zpátky s traumaty, reálně. Ale mimo jiné ta traumata způsobují i to, že třeba hledají cestu z církve pryč, nevěří v Boha. Proč by věřili, toto Bůh dopustil. Když zažili. A pak je tam ještě druhý moment, který docela podceňujeme, kdy to není tak ostré, že Bůh dopustil a já jdu pryč z církve, ale hledám jiné cesty pro víru. To znamená, hledám třeba jiná společenství. Začínají se rozrůstat metodisté, adventisté, na severu Moravy spiritisté. Velmi silné hnutí během první republiky. O tom skoro nic jako ve veřejném prostoru nevíme. Čili nešlo jenom odmítnout tu církev a víru, ale hledat nějaké jiné cesty. Asi nejúspěšnější je v úzovkách ta československá církev, která opravdu se dobere k 100 000 a 100 000 věřících, ale zase tady se ta politika potom spojí s vírou. Jakmile spadne stát, jakmile skončí krachem první republika, tak je samozřejmě problém, jako když věřím ve stát a v národ a v Boha, když mi odejde ten stát, tak co jsem trošku zpochybněn. Takže velmi složitý vztah Čecha první republiky s vírou, s katolíky, a to ještě vůbec nebudeme mít ani prostor zabrousit do toho,
že jsou tady mnohonárodnostní skupiny. Mm-hmm. Tady je německy hovořící prostě katolík, německý protestant v Jablonci nad Nisou, tady jsou velmi silné skupiny maďarských protestantů, východní církev v rámci Rusínu, to je úplně jiný svět. Ta republika byla barevná nejenom nacionálně, ona byla barevná i tou vírou. No a pak, když jdeme takhle chronologicky, tak je tady třeba i temnější kapitola našich dějin, no to je druhá republika, která nevěří v demokracii, která je po šoku právě z Mnichova a dalšího. A třeba ty krajní, nazval bych to klidně takhle, krajní katolické kruhy jsou velmi ostře protidemokratické. Uh-huh. Řeknou, my vám to říkali, ten váš demokratismus, parlamentarismus. Chce to trošku stavovský stát a trošku jako přitáhnout úzdu. Však církev je z podstaty hierarchická, ne demokratická. To je také důležité mít na paměti. A dodneška, a vždy byla, to je podstata vždy v podstatě jakékoliv církve. Že... Tak já musím přiznat, když se blejím o tomhle tématu, že jsem věřící katolík, ale ona ta Petrova bárka ty 2000 let si udržela přes všechny peripetie prostě nějakou životaschopnost i díky té hierarchii, ale naopak občas jsou to tak konzervativní názory, které samozřejmě jdou i proti zdravému rozumu, i proti realitě, to říkám. A to jsme se dotkli velmi aktuálního dění. Opravdu ultratradiční a moderní, ultramoderní, jak by to kdo označil. Zkrátka ta dvě křídla jsou ve velmi intenzivním dialogu, řekl bych. A není to ani tak, že by to bylo něco úplně nového. Když se podíváte, proč může vzniknout, úplně jednoduchá otázka, proč může vzniknout Československá církev v roce 1920, kde má ty faráře? Kde se seberou z ulice? Učitelé budou dělat faráře? Nebo kdo je ten duchovní? No výrazná část katolíků, katolických farářů, který přejdou do té Československé církve. Protože už mají mimo jiné tradici takzvané katolické moderny před první válkou a snažili se o reformní postup. Oni dokonce bezprostředně po založení republiky píší svatému stolci, že chtějí něco jako národní církev. Tady je prostě snaha části české katolické církve být více národní, více otevřená, mohli bychom říct si progresivní, rozhodně liberálnější. Takže po 100 letech se toho moc nezměnilo. A pojďme to teď ještě teda úplně rozetnout. My jsme si fakt jako Češi udělali prostě svoji vlastní státní církev. Jak to bylo? Neřekl bych státní, my jsme udělali, my. Vznikla církev československá, později se k tomu přidalo husická, to vnímáme jako husickou, ale byla to církev československá. Ale třeba je zajímavé, že ona dostávala dotace od státu, ale nebyla primárně zahrnuta do toho zákona o kongruji, čili nedostávala automaticky peníze na ty faráře. Ale každopádně stát jí vycházel vstříc, ona si třeba sama zabavovala kostely v té nejradikálnější formě. Vás katolíku je tady míní, nás je tady víc, tak ten kostel bude náš. Teď vznikaly spory i v tomhle, ale ona získá 750 tisíc lidí během první republiky. Takže založili jsme si originální církev, ano. Kdo ji založil? Z velké části ti dnes bychom řekli progresivisté z církve katolické. To je to, že po 100 letech nežijeme nic nového. Jenom ta národní samostatnost otevřela otázku po spolunažívání, abych jak slovakizoval češtinu, národa a církve, a s katolickou církví to jako moc nešlo v uvozovkách. Je to úplně zjednodušuje, je to moc lapidární třeba pro kolegy historiky, ale tak vznikne církev, která je národní. Já bych ji nenazval státní, ona se cítí i definici jako národní. Je propojená s tím československým, proto jmenuje se Československá. Československý národ neexistuje. Československo je jenom název toho státu. Jinak je to konstrukt, ale ta církev je československá. Samozřejmě z naprosto promile úspěšnosti na Slovensku. Tam nemá šanci. Tam jsou prostě katolíci nebo protestanti. Tam je úplně jiný svět. My jsme pro ně opravdu pořád husiti. Aha. Když si nadávají mezi sebou Hlinkovci a další, tak Hlinka o nás říká, že jsme kacíři a husiti. A čeští pokrokáři říkají, že jsou to klerikálové a potom už fašisti. Takže ano, vznikne nám národní církev jako vlastně další originální projev hledání toho vztahu, abychom nepřišli o Boha, ale zároveň, abychom nebyli součástí něčeho globálního, což bylo spojeno s Habsburským rodem v daný moment. Takže ta církev to má vlastně těžké, když budu zase u katolíku, během té celé první republiky přijde ještě navíc protektorát. A tady nastane něco, co se potom v něčem podobá třeba komunistické éře. Ti zajímaví, inteligentní a velmi silní morálně lidé z církve, z velké části, si projdou koncentráky, pomáhají lidem, ať už jsou to emblematické postavy lidického faráře, anebo budoucí arcibiskup kardinál Beran nebo Trochta, kdy si projdou koncentráky a vrátí se z nich do té nové republiky po 45.
a mají vysoký kredit. Najednou ta válka promění nejenom to, že u moci jsou komunisté, ale církev jako taková má docela zajímavý národní kredit, i ta katolická po druhé válce, jenomže přijde 48. rok a komunisté kromě politických soupeřů mají hlavního ideologického soupeře v podstatě katolíky. No vlastně toto se pak velmi zajímavě opakuje i po pádu komunismu, kde spousta farářů, kteří prošli těma kriminálama těžkýma a tam obstáli morálně i přátelsky, že byli schopni navíc ještě pomáhat ostatním, tak mnoho disidentů je má v obrovské úctě. A zase řeknu příklad, zjednodušující, ale příklad. Možná si vybavíš okamžik na Letenské pláni při demonstracích 1989. Asi prosincová, teď bych plácal. Kdy Václav Malý na té demonstraci začne modlitbou Otčenáše. Celá ta Letna se modlí Otčenáš. Samozřejmě a je to se... zjevení. A teď jsem použil slovo zjevení. A je to vlastně až neuvěřitelné, co se tady po těch 40 letech stalo. Ale ten moment se už v životě nebude opakovat. Mm-hmm. Ten se neprolnul do toho dalšího fungování katolické církve, přinejmenším, kdybych ji chtěl kritizovat. Ale zároveň v těch lidech to nebylo natolik, aby se to dalo třeba využít. Každopádně výrazná část těch lidí, jako je Václav Malý nebo další, měli kredit. Měli kredit lidí i Miloslav Vlk, kteří si prošli své. A ten kredit vstupoval do toho nového státu s nějakou jako velmi pozitivním znamenkem. Tady přeskočili jsme 40 let jako perzekucí, včetně jako mrtvých, popravených a tak dále. Ale ten kredit zmizel. Ten vlastně po té euforii, ten Otčenáš už se na té Letné nikdy nebude opakovat, pokud nedostane dalších 50 let revoluce, já nevím vlastně jaká. Ale to je velmi silný okamžik, kdy tento ateistický národ takzvaně se modlí Otčenáš během revoluce. No to je zjevení, to si použil jako správný výrok. Mariánský sloup. Prosím. Kus geniálně zpracovaného kamene, který v sobě nese příliš mnoho významu. První význam jednoznačně dobový, 17. století, konec 30. války, útok Švédů na Prahu, poděkování za to, že Panna Maria způsobila dle jak císaře, tak dalších prostě záchranu a poděkování. Není první ani poslední, je v Mnichově, je ve Vídni, tak se ocitne v Praze. To je jedna bezesporu rovina dobová. Kdybychom šli úplně do hloubky toho 17. století, tak se musíme ptát, když Švédové útočí na Prahu, proč ti Pražani vlastně teda brání, když jsme všichni ty protestanti? Ano. Prostě už to byla jenom jako, už to byl téměř loupeživý nájezd jednoho vojska. Ono, když se podíváš na Bílou horu, když projde vesnicí protestantské nebo katolické vojsko, bolí to všechny stejně. Je to úplně jedno. Takže je to poděkování za něco. Jenomže ono to za těch 300 let samozřejmě získá i jiné významy. A to je přesně to. Na to se nabalí významy, kdy jistá část společnosti, třeba ta národnější, antikatolická, třeba později radikální, socialistická v tom roce 1819, to bere jako symbol zároveň habsburské nadvlády. Neříkám, že to je symbol habsburské nadvlády, ale pokud to významná část společnosti tak to cítí, tak si to nese ten význam. Ano. Prostě ten význam nepopřeme, i když budeme psát články, že ho nemá. On ho má ve chvíli, kdy ho tak někdo cítí. Ano. Můžeme to vysvětlovat. No a pak konkrétní svržení je zase velmi symbolicky spojeno s táborem lidu na Bílé hoře. Je tam velmi hezký příběh manipulace žižkovských hasičů Frantou Sauerem, který jim řekl, že je to příkaz Národního výboru, čili jde o příkaz zhora, ať ho strhnou, což nebyla pravda. Strhávají ho téměř na několikrát, protože se mi to úplně nepodaří s těmi provazy. Ale je to obrovský symbol, i to stržení samotné. A zase, z hlediska katolických dějin, mnohem méně už se ví, že vznikne v zápěti iniciativa po jeho obnovení, vznikne sbírka, ta sbírka není nakonec využita třeba na to obnovení, ale jsou tady finance a začnou se stavět kostely podél Prahy. V těch místech, jako, které jsou dneska součástí Prahy od Vysočan po další, takže vznikne několik jako katolických kostelů vlastně z této iniciativy, a vlastně to jde ze zdola svým způsobem. Nehledě na to, že když měl církev problém, tak se dá velmi dobře politicky použít a vy jste nám strhli mariánský sloup, tak není to úplně k zahození jako argument, ale je to zase. Stejně jako ten získaný význam pro habsburský, tak to stržení je význam dobový. Je to význam revolučních událostí. My jako revoluci bereme únor 48. Přečti si noviny z roku 19. Jakým způsobem hovoří Kladenská svoboda o bolševicích, Leninovi, revoluci, svržení,
prostě tady podpory Bélikůna, který obsadí Maďarsko. Byla to revoluční situace. Ti lidé opravdu čekali něco víc, než že se standardně zase dohodnou politici a pojedeme dál. A v tomhle revolučním roce se strhává Mariánský sloup, kterého se stane stoletý symbol. A zase, ve chvíli, kdy se obnovuje, tak obnovuje se, nebo se dělá replika a už se začneme hádat a od formy přes obsah. A přesně o to, jaké hodnoty tomu promítneme. A že jsem jich teda slyšel. A zase v daný moment, ono je to obrovské plátno jako v kině a my na něj promítáme. Ano. A promítáme na něj. Ať už tu hlubokou víru katolíků, kteří si říkají obnovíme a je to něco, co tam patří, nebo odpor těch, kteří to vnímají jako vlastně jistým způsobem aroganci historickou, navracet něco, co tam už dávno nemělo být, když už to bylo zbořeno, ale jsou to projekce. Jsou to prostě projekce po 100 letech, které samozřejmě vytahují pro mě až překvapivě, jak moc jsou některé věroučné věci nebo věci z dějin náboženství pořád živé v tom veřejném prostoru. Jako těchto ateistických Čechů, jenom si vem, kolik kauz, ať už pozitivních, negativních, vlastně do jisté míry bude končit nebo začínat u víry, církve, osobností s tím spojených. Je to až překvapivé, jak to v tom našem veřejném prostoru funguje. A to se klidně můžeme, jak jsme tak navázali, se dostat hned za ten 48. rok komunistický. Jenom si zase můžeme podívat na poslední léta, jak ohromnou roli ve veřejném prostoru hraje ten mít, až dnes už, mýtický případ Josefa Toufara. Ano. Ta Číhošť. Kříž číhošský. Těch několik lidí, co viděli to pohnutí v kostele v adventu, sám Toufar to nevidí, odvlečen státní bezpečnosti, utlučený, umírá tady ve Věrově ulici. Speciálně natočený dokumentární film, kde se instalují lanka, aby se ukazovalo, že to bylo celé důmyslně připravené. Je to film, který vlastně má nejvíc kopií a jde do všech kin v Československé republice, aby ukázal toho, skrze kterého přichází pohoršení. Chudák polomrtvý Toufar je tam nucen hrát, není schopen teď ani to nejde, mluvit ale nic. To je obrovský, silný a proto říkám až mytický příběh. Miloš Doležal ve své knize ho jako probudil a teď ho probouzí dál a dál, včetně blahoslavení. Ale už trošku se vzdalujeme Toufarovi a blížíme se mýtu. Uhum. Blížíme se v podstatě té velké oběti toho faráře, který do jisté míry reprezentuje tu persekuci moci v těch 50. letech. Aleš Březina udělá operu Toufar. Uhum. Stejně jako operu Horákové. Jsme si vlastně vytáhli tuhle osobnost, ale to je kněz. Kněz. A ten příběh je ještě úžasnější v tom, že on nemůže studovat na kněze, musí se držet hospodářství, na gymnáziu jde až jako dospělý člověk, aby mohl jednou dělat kněze. A vlastně opravdu až jako mytickým způsobem jde k té mučednické smrti v konečném důsledku. A rezonuje to v široké veřejnosti. Tak v tomto si ale zase říkám, že to je vlastně v pořádku, protože přece každá identita národa se opírá o určité národní mýty, které se přisknou určitým osobnostem. Toho jsme se dotkli i vlastně v tom minulém, předminulém pokračování o osobnostech našich dějin. A přesně platí, co jsme říkali, že my ty mýty vlastně potřebujeme. To, že je něco mýtus a příběh, nikoliv úplně realita, ještě neznamená, že je to špatně. V rámci ztotožnění. A úplně stejně, když budu v těch 50. letech. Je to prostě spousta řeholníků, které skončí v internačních táborech. Je to spousta lidí, co odchází do exilu. Jsou to faráři z babického případu, kdy 3 lidi pověsí na nádvoří Jihlavské věznice. V podstatě 3 faráře. To znamená, jsou to velmi silné příběhy těch 50. let, skrze které si ta církev drží i v té veřejnosti vlastně velký kredit. Je to tedy tak, že komunisti cíleně si řekli, církev je jeden z našich nepřátel, zdecimujeme je. Jednoznačně. Mohli bychom to vzít téměř strukturovaně. Samozřejmě nejdřív musí pryč političtí odpůrci. Do toho děláme tu sociální, ekonomickou, hospodářskou revoluci, kolektivizace, sedláci a tak dále. A ten hlavní ideologický nepřítel po těch politických nepřátelích je jednoznačně katolická církev. Během několika málo let vlastně internují všechny biskupy. Někteří přímo do vězení, jiní jenom do internace, v podstatě na desetiletí, než v 60. letech je začnou z těch internací propouštět. Čili zbaví velmi systematicky jednotlivé diecéze ze svých hlav. Tam byly několik postupů. Propaganda vůči lidem. Až směšné příklady. Ježíška měl na hradě Děda Mráz. Ano, ano, ano. Slavný Zápotockého proslov k dětem. Místo Velikonoc vítání jara.
Ano. V případě bohoslužeb v neděli, organizování motocyklových závodů, organizování projekcí pro mládež v kinech a podobně. To znamená, to byla ta hranice propagandy, články, knížky, církev jako inkvizice. A k tomu ještě velmi, myslím si, i účelně propaganda vedená směrem tlustý faráři v historii, majetky k sobě, faleš, nevěste jim, nepravda, vždy šlo jenom temno, všechno špatně. A zajímavé je samozřejmě, že tak jak komunisté v rámci správy státu za mě nedokázali příliš ty věci řešit pozitivně a konstruktivně, aby fungovaly, tak v represích byli opravdu mimořádně sofistikovaní a úspěšní, čili velmi dobře věděli, že ten primární zásah nebude úspěšný na tu starší generaci, že musí pracovat s tou mládeží. To znamená omezování chození do náboženství, vyhrožování rodinám, to potom už je taková ta jako soft verze, ve smyslu, dejte si pozor, jestli ho pošlete do náboženství, pak nepůjde k maturitě a podobně. To přichází. A v těch desetiletích se to zúročí. A vlastně to v úvozovkách to malé vítězství někde v 70. letech. Ale ono to funguje do dneška. Když to generačně spadne a už to nejde nahoru. Ona vlastně generace mých rodičů, nebo našich rodičů, tam je spousta lidí, kteří říkají, víš, ať si každý věří, čemu chce, ale církev napáchala hlavně zlo mezi lidma. A dobře, tak řekni mi příklad. Například dobývání Jižní Ameriky. A najednou plujeme ve vzduchu, není tam málo kdy, tam je jasně doložené, co lidem vadí, ale tam zafixované nelze věřit. Je to tam velmi dobře implementované. Je to vlastně několika generační úspěch. Samozřejmě, kritickým okem řečeno, církev katolická zejména má na sobě hodně hříchů z hlediska dějin, reality. On by ostatně Luther nevystoupil, pokud by za sebou neměl Řím své borgiovské a jiné neuvěřitelné období, prostě od smilstva po peníze, prostě to bylo všechno jako vlastně viditelné zlo, to všechno jako tak bylo. Ale to, co my si neseme, je zase ten národní historický příběh, že nám se dostalo pohledu skrze ty dějiny na církev jenom negativní. A teď stavit proti sobě ty pozitivní postavy s negativními, zase ti to zšedne. A proto je jednodušší prostě říct jako černá, bílá, tohle je v pořádku. A to se podaří ale až po desetiletích. Když jsou statistiky z 50. let, tak tam se nedaří omezovat návštěvy kostelů v Velikonoce, Vánoce vůbec, křty, pohřby, svatby. Je to velmi pěkně vidět. Sice jemně klesají křty, ale pohřby zůstávají pořád, protože ta tradice toho přechodového rituálu konce, já to říkám například, když zastřelí jednoho z komunistů v Babicích s knížkou komunistickou, byla dokonce prostřelena v tom jako dramatickém případě, tak pak jsem našel parté, kde se zádušní mše konala u svatého Martina v Třebíči. Kdy vlastně funguje ten přechodový rituál vlastně jako nábožensky katolicky, zatímco u té nové generace už se to začíná postupně zvažovat a láme se to víc až v těch 70. 80. letech s novou generací, s vlastně vnímáním toho, že se režim nezmění, čili my musíme zvážit, jestli prostě budeme opravdu odvážní věřící nebo ne. Takže je tady vlastně úplně nová situace, která se změní generačně, ale ona se změní i ta církev. Ona vlastně nemá dlouhodobou hlavu. Vlastně František kardinál Tomášek přichází vlastně relativně pozdě, potom v 80. letech už je vnímán jako hlava té církve, ale do té doby, než byli vůbec jmenováni nějaký biskupové, on jako pražský arcibiskup a tak dále, když pustí Berana v 60. letech z internace, tak ho rovnou pošlou do Říma pro kardinálský klobouk, ale už ho nepustí zpátky. To znamená, tady chybí hlava. To je úžasné. Já si uvědomuji, najednou mě hlavou běží, vlastně jak církev má ale obrovský symbolický étos, a to napříč dějinami, a je úplně jedno, v jakém kontextu to kdo vykládá, ale ten symbolismus, který je už v Biblii obsažen a je jednou z esencí jakéhokoliv náboženství, napadl mě Jan Drda, spisovatel velmi prorežimní, který odsoudí 68. rok a pak je za něj u Dobříše tam někde sloužená mše a to má manifestační hodnotu odbojníka, jenž se postavil tomu zlu a to předtím jakoby bylo smazáno. Jenom ten příběh, který je velmi aktuální svým způsobem, nedávno vyšla monografie o Gustavu Husákovi, a ve slovenském prostředí se neuvěřitelně řeší, jestli na konci přijal církev nebo nepřijal, jestli tam byl arcibiskup, jestli Husák s ním mluvil a jestli jako to obrátil nebo neobrátil. Nevíme vůbec nic, ale ty příběhy kolem toho,
ty chtěné příběhy, ano, i na Smrtelné posteli, i Husák musel uznat, že pán Božko a tak dále. Je to velmi silný jako symbolický aspekt u těch dějin. A zase jsou to věci mezi nebem a zemí, které končí u těch jako přechodových rituálů, v tomhle případě smrti. Kdy velmi často se to samozřejmě odehrává v tom momentu celoživotní komunista a potom těsně před tím koncem se řekne, ale vlastně bych se chtěl vyspovídat. A nebo naopak zatvrzel říká a žil jsem svůj život velmi jasně. Tady se to velmi promění. A ještě jsme zapomněli na jednu věc, za kterou se omlouvám, v tom životaběhu 20. století. Je hodně důležité pro krajinu, protože mluvíme jenom o lidech, ale tady je to i otázka krajiny, barokní krajiny, poutních kostelů, kapliček, křížů, toho, co žijeme z troškových pohádek. Ale troškový pohádka je české baroko, vlastně katolické baroko. Nevěřčeně. Ano. Ale tady zmizí 3 miliony Němců po roce 45. V velké části silně věřících. A tady vlastně začnou pustnout chrámy, kostely a poutní místa. Na severu a západě Čech. Naprosto brutálním způsobem. Jsme kdysi dělali projekt a 170, 190 kostelů a chrámů, takhle vysoké číslo, nechal režim zbourat a vyhodit do povětří v 70. a 80. letech 20. století. Ano. To jsou, napadá mě Fukovský výběžek a neuvěřitelný obrovský Mokařovský, další místa, prostě to jsou poutní chrámy, které měly tisícovky věřících, které zmizí. A teď to chátrá 40 let. A my jsme našli ještě církevního tajemníka Lounského okresu, který v roce 87 schvaluje 5 kostelů k vyhození do vzduchu. To nejsou 50. léta, to jsou 80. léta. Kdy jakoby generačně doteče ta skutečnost, že je to prázdné. Že tam nejsou prostě ti věřící, že je to prostě tu depresivní fotky. Severočeská uhelná pánev. Ten úžasný PR-ový příběh, jak přeneseme jeden mostecký kostel. Mozecký dokument a teď to prostě prodáme do světa, jak je to krásné. Neřekneme v dovědku, že jsme několik mosteckých kostelů mezi tím zbourali. Budu používat takhle plurál. Takže i ta krajina hraje samozřejmě roli. I ten veřejný prostor, který se vlastně jako odcírkevní, ten veřejný prostor je plný sekulárních svátků těch 40 let. Tady už nefungují po 70. 80. letech ty klasické velké církevní svátky, které ještě fungovaly v 50. letech a byly potlačovány. Ale slavnosti Božího těla nebo velké velikonoční svátky, které vystoupí do veřejného prostoru v 80. letech, asi ne. Takže ten úspěch jistým způsobem je v tom veřejném prostoru zřejmý. I proto může církev jako taková si svým způsobem žít vlastní život podzemní církve. To znamená hledat alternativy. Tady funguje institut takzvaných mexických fakult, což je vlastně vatikánský materiál, který byl použit svého času v Mexiku, když byla církev pod tlakem, že se smí i bez vědomí třeba Vatikánu jmenovat biskupové nebo světit kněží, prostě i mimo tu klasickou hierarchickou. A tady to začne fungovat v jistý moment a přesně, a je to velmi dodnes bolestivé, a velmi zajímavé téma pro historiky. Jeden z mých doktorandů dělá na právě tématu tohoto typu, jak ta církev funguje v 70. 80. letech. Uhum. Je tady Felix Maria Davídek jako úžasný člověk, který vlastně žije svoji obrovskou komunitu a vysvětí ženu na kněze. Uhum. A ta komunita se mu rozpadne částečně. A je to prostě velké téma a on prostě je blízko i mysticismu a dalšímu. Do toho vystuduje matematiku, čili je velmi inteligentní. A vlastně jde mimo hranice toho církevního světa. A sama církev uvnitř si musí, teď otevíráme jako i bolestivé téma, si musí po roce 90 říct, kdo do ní z hlediska kněžského stavu patří. A kdo? Protože část těch kněží je ženatých. A dá jim teda ten dispens, že budou fungovat, nebo ne? Když za komunistů mohli, protože to bylo v podzemí. To je samostatné evropské téma. Nejsem jako na to specializován jako církevní historik, samozřejmě čtu práce kolegů a dalších. Ale to je velké téma, velmi bolestivé téma i uprostřed církve. Ten, který je pověřen, aby se tomu věnoval od těch začátku 90. let, je nějaký Miloslav Vlk, který vlastně do toho musí vstupovat a hledat tu cestu, hledat, kdo teda zůstane, nezůstane, musí být potvrzeno znovu to svěcení, jenomže ho nemůžete potvrdit, když jste ženatý, čili vlastně neplatí. Je to jako velmi složitá situace a nejde o to jenom, jak ta církev funguje ve společnosti, jak co se komunistům podaří nebo nepodaří. Jde o ní samou. To je další věc, která tady samozřejmě funguje. A to jsme stále jako na poli té katolické církve, která je samozřejmě z velké části vnímána
protože je to vnímáno jako většinová církev skrze to 20. století. Ale teď to zkusme nějak uchopit, protože já si teda vážím toho, že jsi vstoupil na to nesmírně vratké, kluzké, nebezpečné téma jménem Češi a víra, protože dovedu si představit, že jenom mi hlavou běželo, v kolika různých místech, koho všeho jsme se mohli dotknout. Ano. Katolíků, nekatolíků, věřících, nevěřících. Teď tady zaznívalo, že komunisti slavili úspěch s propagandou, tak úspěch, tomu se nedá říkat, úspěch přece. Takhle to vyskládáme všechno a teď jsme na jednom v dnešku, kdy napadá mě Halíkova kniha Vzdáleným na blízku. Co je bez chvění, není pevné. Vlastně eseje na téma českého hledání Boha a víry a že teda jsme bezvěrci, nebo naopak jsme duchovně zaměření lidé, kteří ale hledají obraz Boha, kterým nám naše historie, ať už naším přičiněním nebo vlivem vrchnosti, byla pošlapána a teď co se sebou a co s tím vším? Dá se to nějak zhrnout a uzavřít tady to povídání? Těžko, ale pokusím se o to. Ono by se dalo, ty jsi to vlastně řekl, já to zkusím vydestilovat z toho, co jsi řekl ty. Já si, můj názor i při pohledu na to 20. století, a teď, kdybych odpočil, ony komunismus je víra v konečném důsledku, no. Ne v Boha, ale víra, je to víra, protože totiž těch racionálních argumentů je to prostě víra. Já si nemyslím, že Češi jako společnost, národ jsou méně nebo více věřící, nebo hledající, nebo nehledající jako duchovní cesty, než kdokoliv jiný na této planetě. Na tom jsme prostě všichni stejně. To, co my máme, originální, možná by se dalo říct, ale rozhodně jako dokazatelné, je obrovská nedůvěra k institucím, které tu víru organizují, které ji v podstatě garantují. A náš problém není problém konkrétní duše Čecha, která by věřila nebo nevěřila, ale je problém být součástí té instituce. Ano, česká nenávist a strach z jakékoliv instituce. A nebo kriticismus, a nebo skepticismus, a nebo to, že vlastně můžeme být, když to nedám jenom negativně, tak jsme vlastně kritičtí, ale zase se vším všudy, to znamená, já myslím, že nám možná chybí trochu chápavost. Že když už jsme kritičtí, tak to bereme i s lupama. A v podstatě, když to není stoprocentně čistá instituce, tak já v ní nebudu, když má problém s tím, tím, tím a tím. To bych já nemohl být v katolické církvi, protože má problém s tím, tím a tím. Ale tady chybí ten odstup a jistá jako porozumění toho, že všechny instituce jsou tvořeny lidmi. No, protože to by pak člověk nemohl být ani ženatý, ani vdaná, aby ženská být nemohla. Vůbec já s tím nebudu kvůli tomu a byla by pravda. To znamená, tady v téhle společnosti je rozhodně vysoce vyvinutý cit vůči institucím jako kritický. To znamená kriticismus, skepticismus, ale vůbec bych nepodceňoval. A třeba i ty práce o první republice, která říká, že byla ateizující se, vůbec ne. Bylo to hledání jenom jiných duchovních cest třeba. Nebo jiných cest, ale rozhodně ne jako proti svědomí, proti víře, proti dalšímu. Dějiny nevěřícího národa, když jsme si to tak hezky nazvali, jsou spíše dějiny nedůvěry v náboženské instituce. Děkuji mnohokrát za toto povídání. Hezký den.